Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na další ilustrovanou foglarovku. Albatros jako třetí v pořadí sáhl po záhadě Hlavolamu, což je první díl stínadelské trilogie, kdy jednička a dvojka je podle mě to nejlepší, co Foglar kdy napsal. A zároveň je to knížka, první román, ve kterém vystupují jako hlavní postavy legendární rychlí šípy. Pokud náhodou netušíte, co jsou rychlí šípy zač, tak je to slavný kultovní komiks, který vycházel ještě před druhou světovou válkou na stránkách časopisu Mladý hlasatel a vypráví o pětici kamarádů, těch fakt správných, dobrých kamarádů, kteří si vytvořili klub rychlí šípy a zažívají různá dobrodružství. Někdy komický, někdy soupeří s jinou parkovou kluků, ale všechno to byly příběhy, které jste mohli zažít i vy jako čtenáři. Jo, rychlí šípy mohli klidně být vaši spolužáci. Občas Foglar na stránkách toho komiksu lehce moralizoval, jakože třeba nemáte pít na ovoce, ale hlavně to byly prostě kvalitně udělané příběhy, které neustále vtahovali čtenáře do děje, nic podobného tady nebylo a dokonce dali vzniknout celému žánru v českém komiksu, a to klubáckému komiksu, že jo, vždycky o nějaké partě dětí, která zažívá různý příběhy. Paradoxně, jako to asi nejslavnější, co z rychlých šípů vzešlo, tak to nebylo na stránkách komiksu, ale právě na stránkách záhady Hlavolamu. Jo, kdy tady Foglar se pustil do mnohem rozsáhlejšího a monumentálnějšího příběhu, který by v tom komiksu vycházel hrozně dlouho. A zápletka je teda hrozně jednoduchá, rychlí šípy se rozhodnou, že začnou vydávat svůj časopis jménem Tamtam, postupně sbírají zprávy o tom, co se děje v okolních čtvrtích, a pátrání je brzo zavede do stínadel. Jo, ty tady Foglar představuje úplně poprvé. Je to tajemná čtvrť, kde žije parta kluků, který se moc jako s nikým ostatním nebaví. Nosí žlutý špendlíky a říkají si Vontové. A celý stínadla jsou jako zahalený takovou aurou tajemná. Nikdo neví, jak ti Vontové vlastně fungují, jak jsou organizovaní a všichni se jich tak jako trošku bojí. A s těma stínadlama je spojený i záhadný Hlavolam jménem Ježek v kleci. A právě rychlí šípy začínají podnikat výpravy do stínadel a začínají rozkrývat auru tady těch záhad. Foglar tady vytvořil příběh, který je čtivej, který je napínavej, vrší tam na sebe jednu záhadu za druhou, vy okamžitě chcete vědět, co bude dál, jak to bylo s Janem Tleskačem, jak to bylo s tím Ježkem. Jo, já jsem to teďka četl asi po čtvrté, už to prostě znám skoro na spaměť a stejně jako jsem do toho byl strašně zažraný, protože je to psaný hrozně čtivě. Mluvá se po pár vlastně prvních kapitolkách, kde se řeší ten nový časopis, ten děj posune k tomu Ježku v kleci, tak už to jede. Na záhadě Hlavolamu je naprosto skvělý, že se to nese v tom duchu těch rychlých šípů. A opět je tady dobrodružství, který by prakticky mohl zažít úplně každý. Jo, ta knížka stojí v jádru na tom, že máme ve stínadlech nějakou partu kluků, nebo prostě hromadu kluků, který mezi sebe moc nikoho nepouští. A jiná parta kluků prostě pátrá po tom, co se v tom městě kdysi stalo. Jo, je to uvěřitelný, nejsou tady žádný jako nadpřirozený prvky, není to takhle žádný fantasy a přesto to funguje a přesto ten příběh má jako strašný grády. Dokonce tam dojde i třeba na rozkoly v tom klubu rychlých šípů. Já mám teda k záhadě Hlavolamu už jako nostalgický vztah, tohle byla moje první foglarovka, co jsem četl a jako kluk se mi strašně miloval, co se mi teďka četl, tak nestratila nic ze svého kouzla, jako je tam pořád jako lehký to moralizování, ale jeho tady hodně málo, je utlumený a právě prim dostávají ty záhady. A hlavně, pokud si říkáte nerdi, pokud si říkáte geeci, tak tohle musíte znát, protože záhada Hlavolamu, Ježek v kleci, Jan Tleskač, Vontové, to jsou základní kameny české popkultury. Jo, tohle je taková česká nerdská bible. Vezměte si třeba jenom Zelenýho Raula, že jo, tam každý díl končí tím, a co na to Jan Tleskač. Tak to je přesně Jan Tleskač, který je tady. Ježek v kleci, o kterém se furt mluví a který se furt objevuje v různých komiksech, je tady. Tvorba Pavla Čecha je tímhle sakra ovlivněná. Prostě tohle musíte znát, pokud si chcete říkat český nerd. Pojďme se podívat na ilustrace, který pro tuhletu knížku udělal Jiří Grus, což je český komiksový kreslíř. Začínalo jako čistě mainstreamově, kdy dělal třeba Nitro těžkne glitterinem a nějaký kratší komiksy do krve. Potom přešel spíš na takovou jako nezávislejší formu, dělal Volemana, Draka nikdy nespí a teď se vyřádil na rychlých šípech. A jako panečku smeká Mirko Grusy, tohle je neskutečně boží. Jirka Grus vychází z toho komiksového jako vizuálu,
k těm rychlým šípům přistupuje s maximální úctou, takže si tam nic jako neupravuje podle sebe, ale je věrnej té předloze. Kreslí to strašně realisticky a je to dokonalý. Ty ilustrace jako přesně zachycují tu atmosféru, takže tam máte dvoustránky stína delských uliček, máte tam zákoutí těch domů, ale máte tam zároveň třeba rychlý šípy, co se plíží kanálem, máte tam výtečný dlouhý bydlo a tyhle ty obrázky prostě musí potěšit každého foglarovce. Já jsem z nich uchcával a z téhle té knížky jsem fakt nadšenej. Je to skvělý vydání, je to skvěle ilustrovaný. Dostanete k tomu i šifrovací sešitek, který je založený na jako foglarově hře a můžete si vyluštit poselství ze stína del. Bomba, bomba, bomba. Jo, možná s ním můžete mít dneska problém, pokud jste Foglara nikdy nečetli a jste zvyklí na knížky plný magie a vesmírných lodí a takhle, tak dobrodružství party kluků, který prožívají jako svoje zážitky na ulicích, může být takový obyčejný, ale jako vyzkoušejte to. To bylo moje nadšení z rychlých šípů. Díky, že jste se dívali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.